Nazdar lidi, tady Kevara, a máme tady další díl, myslím, že už konce šestý z naší vesmírné série z Kerbal Space Program a dneska se mrhneme na nějakou kratší misi. To poslední bylo docela hodně dlouhý, takže dáme něco kratšího maličko. Uvidíme, co tu máme na výběr a napadl by mě, hele, tohleto. Dáme ty satelity třeba, tady jsou dva satelity. Nejdřív se podíváme tady na orbitální mapu. Co to je za to, za případy, kde ty faktice, jo, to je v pohodě. Jeden takhle a jeden takhle. Jo, to není nic drastický, to není nějaký problém, žádná obrátace a podobně. Takže si dáme tady jeden tady polární orbit satelit a jeden ekvator. To ani nebudu říkat. Prostě další satelit. A jo, ještě se chci podívat, co to musí být, co musí mít na sobě. Jasně, nová sonda má nějaký požadavky. Musí generovat to s energií. Musí být na té polární tý orbitě a musí mít materiál bay a stabilitu pro aspoň 10 sekund. Dobrý, to je v pohodě. A tenhle ten musí mít co? Ten dokonce potřebuje akorát tím, že musí generovat tu energii, jak nemá vůbec nic dalšího. Tak to je úplně v pohodě, to je bez problémů. Jo, akorát si na to teda dáme nějaký... No, myslím, že tady to asi z toho... Tohle nepotřebujeme, to nám nepomůže taky. Tohle je zbytečný teďka, ne, letadlo taky ne, tohle to nemůžeme. Dáme si tohleto, dáme si tady ty zpevňovací části na rakety, to uvěřujeme určitě. A tohle jsou nějaký ty mini motory, to je sice dobrý na sondu, ale nedobrý na raketu. A jo, tady. Už máme, vlastně máme ty velký nádrže a tady k tomu jsou ty velký motory, co potřebujeme. Takže dáme si tohleto. A vlítneme zpátky, máme ještě 18 bodů, s tím neuděláme vůbec nic, takže jdeme na stavbu rakety. Ty nám kam ještě svítí pořád nějaký ten splněný quest. O, a teď to zmizelo, neba. Tak, co mi potřebujeme? Tak první věc dáme si teda, dáme to od té, třeba od té těžší sondy, nebo od té lehčí to dáme, protože ta bude na vrchu, že jo, a my potřebujeme spodek rakety těžší. Aby se nám to tady netočilo, jak nějaká bláznivá myš potom. Takže bylo potřeba, aby to mělo teda tohleto, možná uděláme obě stejný ty sondy, aby to asi ničemu nevadilo, že jo. Asi jo, ono to těch pár korun navíc, to už to neudělá rozdíl. Byl tam teda materiál bay, jo, který se logicky jmenuje Science Junior, jo, takže to je, každému to je hnedka jasný. To mě nějakou kontrolu, jestli na to přišel, ale dobrý. Potřebujeme, aby to mělo baterky v sobě, dáme tam jednu nebo dvě, dáme tam dvě, ať je to takhle pěkně symetrický. Otočíme je nějak líp. No, necháme je takhle duraselky, nebo co to je. No, hlavně když to vydrží. Budeme potřebovat teda nějaký ty fotovoltové články. Dáme takhle, dáme taky dva, to by mělo v pohodě stačit. Pak tady padák potřebovat nebudeme, zpátky se to vracet nebude, takže to je úplně v pohodě. A dáme na to nějaký vědecký udělátka, mohli bychom, že jo. Třeba by se nám cestou povedlo ulovit pár bodů. Určitě tam myslím byla anténa, kde seš, nebo moc jsem si ji nevšim a dáme pryč, anténa, jasně, anténa, anténa je tam potřeba, tak kde pak máme anténu tady, necháme jednu, a já nechci dvě, já chci jednu, jo, a to už musela obráceně, že jo, tak jednu anténu, takhle a dáme tam ještě něco, asi ani nemusíme, to by to mohlo být dobrý. Doufám, že se to povede celý skopírovat, když ne, to udělám to zvlášť, neba. Tady dáme teda jeden foil tank, nebudeme riskovat s tím, že bychom to dávali míň, ať to pak nemusíme vypočítávat na nějaký milimetry ten orbitální pohyb nějaký, takže dáme takhle a to by měla být ta celá sonda. Materiál by má, energii to má, antenu to má, nic dalšího to nepotřebuje, takže to necháme takhle. Mazej nahoru. Teda hodíme potom teda, to máme oddělovač, dekapler. Tak a uděláme to sami ještě jednou, povede se mi to skopírovat, anebo nepovede. Ne, skopírovat se mi to nepovede z nějakého důvodu. Ale jo, povedlo, super. Skoro celý, akorát tam nemáme tady ten poslední kus, nebo spíš ten první teda. Tak, takže teda dáme ještě ten takhle, to je to část, jinak tam je všechno a nejsou tam baterky ještě u toho samozřejmě. Takhle. Baterka byla tady, ale chceme tam dvě. A takhle to by mělo být úplně stejný, takže máme dvě sondy úplně identický.
A mělo by to být takhle bez problémů. Jo. Já nevím, jestli tam do toho hodit nějaký ten... Aspoň... Ale teploměr tam jeden flákon, takhle můžeme někam. Svoji dát kam, ale třeba semhle, ale stačí jeden. Aby ho i semhle. Třeba teploměry, to s takový vychýlení by to udělat nemělo, z toho nějakého směru, měl bych v pohodě. Takže by se měli i tyhle, kolik to stojí. No, to je minimální částka. Asi takhle to necháme a dáme tam dva, ne, dáme to tak. Ale takhle. Tak se trošku větší blízkosti, takhle dáme tam dva. A dáme ještě teda semhle. Taky dva. A posuneme tohleto, ať tady nezavazí ničemu. A takhle by to klidně mohlo, myslím, vyletět. V pohodě, kolik to váží? 4 tuny a kousek. O, to je dobrý. Jo, hele, dáme tam tady... Jo, dáme tam kazeťák a zkusíme ty schválně dát orbitální manévr bez nějakého toho. Bez nějakého plánování, zkusíme to pilotovat ručně. Uvidíme, co to udělá. No, stejně ty manévry mi většinou nevycházejí, tak zkusíme udělat tímhle s tím. My tady potřebujeme dát tam nějaký motor, že aby nám to nezůstalo ležet na zemi. Tak, dáme tady ten adaptér. Až potom tam dáme... Jo, dekapler tam je, dobrý. Jo, ještě jedna věc nám tam chybí, hele. Tohle to dáme pryč. A dáme si tam... Vy jsi schovaný... Někde v trapu. Seš. Tohle to ne. Ne. Jo, tohleto. Je to reakční kolečko, pojď. Takhle, a tohleto taky posuneme a dáme sem ještě jedno. Jo, aby to bylo schopné nějakého manévrování, protože ta raketa by byla nějak tak velká, že by se to určitě ani nepohlo. No i takhle to bude mít co dělat. Takže takhle to je v pořádku. Doufám, že nám to všechno neschoří cestou nahoru, ale nemuselo by. Motory nechceme, chceme palivo. Tak, kolik tam dáme? Dvě bandasky. To mělo stačit. Dáme tam tedy jeden motor. Tak. Kolik? 1,5. Jo, výborně. A 4000, to je ale málo. Mě tam potřebujeme trošku víc ještě. Takže si sem dáme... Kde to máme? Tady je radiální dekaplery. Dáme tam 4. Jo, dáme tam 4. Takhle, ale dáme to rovně, že jo? Ať to není celý křivý. A tady máme teda ten solid booster, ten velký, malej. A tohle je veliký. Veliký asi zbytečný úplně. Dáme tam tyhle ty. Jo, ale na křivo tam jsou, tak to nechceme. Takhle, je to rovně. Vypadá to, že jo, že se to tváří, jako to je rovně. 1,65 je v podě, jo, a máme 5000, to už by se mělo dostat, kam potřebujeme. Dáme ještě trošku tady nějakou stabilizaci. Já myslím, takhle by to mohlo být dobrý. Jak to pojmenujeme? Satelit 1. Tak. Uložit. Já myslím, že dobrý časování je v pohodě, vezmeme tohleto, odhodí se to a hnedka se spustí motor, to nemá cenu nějak přehazovat. A pak se nám aktivuje teda jedna část, tohleto se odhodí. A může se hnedka aktivovat motor, může a takhle. Já myslím, že takhle by to mělo být pořádku, užijeme to ještě jednou, ať tam jistíme těma vylepšeníma, hele ty 8000 to má, to se dostane hodně daleko. Já myslím, že takhle dobrý. Pustí nás na startovní dráhu, nebo tam máme nějaký defekt. Ne, pustí, dobrý. Půjde, jak se pěkně piju v klidu, možná. Žádný kosmonaut by tam neměl být nějaký uvízlej, protože není žeho kam se schovat. Takže se dáme stabilizaci letu. Tak a jdeme na to, já se teda pokusím pilotovat celý, jako, jo, samozřejmě stabilizaci tam nechám, ale pokusím se to bez toho orbitálního manévru. Uvidíme, jak mi to půjde. Takže mi držte palce a jdeme na to. Tak. Raketa se pozvolně odlipuje od země. Přistávací dráha, no. Já jsem to moc jsem netrénoval s těma letadlama. To asi bude katastrofa, až s nějakým poletím. No takhle, já jsem zkoušel to párkrát, přistál jsem, ale nepřistál jsem na přistávací dráze. Přistál jsem vedle ní, jsem se na ní prostě netrefil, ale zase je pravda, že jsem neurval žádný motor. Jo, takže jako, já bych řekl, že jako docela i zlepšení pilotních schopností. Malinko to natočíme. Nám co se bude se neplátne přistávat dráhu. A získáváme taky trošku nějaký ten
nějaký to vertikální, nějakou tu vertikální rychlost, nebo spíš horizontální, že jo, nevertikální, vertikální máme dost. Tak, odhodíme motory, dobrý, dáme to naplno. Kolik 5000, to je ještě v pohodě. Maličko to klidně bude natáčet už teďka. O, to ničemu vadit nebude. Teďka zeťák nahoře pracuje jak vzteklej, jo. A chci trošku zvýšit ty detaily, ale o tom z těch detailů stejně to moc není. Tam jedině hodit nějaký ty módy do toho. Uvidíme, ale se nepřeháně 350 je moc, to trochu tady jsem se zakecal. A tak malinko se natočíme trochu víc. Žádný pád. Tak. Drž se. Tak, nepotřebujeme žádný nějaký kolmý lety směrem do moře. Pěkně nahoru. Tam, takhle, tam poletíme. Vy se dáte vidět tam již, ale já myslím, že jo. Tak, takže trošičku to sklopíme. V pohodě. No, to musím to hodně stříhat, jak potom příště asi tam poletíme na ten moon, přistaneme tam nějak, nevím, jestli tam budeme sbírat nějaký ty, takový ty mise, že jo, kde přistáváme na tom místě to asi ne, spíš jako tam prostě doletíme, přistaneme někde na tom moonu, ideálně třeba na místě, kde by nám to splnilo nějaký další kontrakt, ale pak tam asi moc poletovat okolo nebudeme, že já mám dojem, že asi tak tam na tolik silnou raketu zase nepostavíme. Takhle se tam bude také nějak moc řádit, ale prostě, no, uvidíme. Tak kolik máme 70, máme to 75, řekněme. 6, 7, tak 77. Hejbe se to aspoň trošku, no hejbe se to pomalu, ale hejbe se to, no. Jako nebyly tam ty reakční kola, tak se to asi ani nepohne, to je trošku se tady sebou fláká. Ale dobrý. Tak a my teďka potřebujeme, hele, tak a tam mírně to sklopíme takhle dolů. Tak. A teďka to budeme vlastně teda pilotovat ručně podle těch údajů, hele, minuta to je ještě času dost. Až to bude kousek pod minutu, tak zažehneme motory a musíme teda sledovat, aby se nám tohleto moc nezvedlo. Pokud to poleze moc nahoru, tak musíme prostě sklopit raketu směrem dolů. A potřebujeme teda, aby tohleto vyletělo nějakých 80 a hlavně musíme tedy ten apopsis držet tak nějak kolem té minuty plus minus, aby to bylo. Jakmile to začne líst nad minutu, tak se nám začne zvyšovat i ten apopsis, jako ten nejvyšší bod. A to my zase nepotřebujeme. A 50, dáme tak 30, řekněme. A uvidíme, se přes ten kymáce tady. Tak jdeme na tohle, no 47, ještě počkáme, na času dost. Pocháme se pohledem na Mlečnou dráhu. Jo, pěkný. 37, no jdeme na to. Zaženeme motor, co je? Jenom jsem hodil klávesnici, ty je Y a Z. Ale zatím dobrý, sám tady drží na těch 170, takže v pohodě. A tady to pěkně leze nahoru. 25, to je taky v pořádku, takže úplně dobrý, malinko nám to klesá, můžeme maličko trošku se dát tady přímo jakoby na ten rovník. Nebo co to je? Tak. 18, 17, já myslím, že by to mohlo být v pohodě 300. Ještě malinko sklopím, jak se začne zvyšovat, ne snižovat, tak to dáme malinko nahoru. Teď se udržujeme tady před tím bodem, pak nám to zase bude zvyšovat, tady je trochu ten apop, přes to nevadí. Tak, ale stačí víc než 80, tam nechceme. Tak, dobrý. 20, tak, jak to máme, hele, minuta, musíme počkat. Aby nás to asi nějak moc nefláklo, ale už to máme skoro za sebou a bez nějakého složitého manévrování. Jo, stačí prostě, že máme ten počet s těma údajema, co nám říká údaje o vejšce. Prostě držet to tak, dá tam ten maximální tah a pokud vám to prostě leze moc nahoru, tak to sklopíte směrem, že jako k zemi, takhle na tu hnědou polovinu, pokud vám to leze zase moc pomalu, tak to dáte nahoru. Tím sám, že ho zvyšuje nebo snižuje ten vyšší bod. A jo, Y jasně. Ale super, 80-76, můžeme to malinko, necháme to bejt, že teďka vlastně stejně musíme těch 10 minut čekat. Že úplně v pohodě a jak zaokrouhlit tu orbitu nemusíme, tedy s tím se vůbec nemusíme zabývat. Tak bylo potom asi ideální udělat si nějakou orbitální stanici tady nahoře a vždycky, když nám zbyde nějaký palivo, takže bychom u ní zakotvili, vždycky to do ní přetankovali a pak tam mít jako takovej mezistupněň, že by se tam mohli třeba doplňovat palivo, že jo, z těch odletajících raket, kdyby třeba jim nevyšlo nějaký při tom startu a podobně. Nebo něco podobného udělat i na Moonu a takhle. No na Moonu by to chtělo asi udělat ideálně pak nějakou těžební stanici, ale to docela až za dlouho, takže by nám to vyrábělo, že jo, palivo a udělat kolem nějakou základnu menší, ideálně s nějakou menší raketou. Ale to bude chtít, abych teda docela brutálně zlepšil svoje pilotní schopnosti, protože zatímco jsem přistával, že na Kirbínu, tak jsem se vždycky trefil o půl kontinentu vedle.
Ale jestli to teda pravda, že na tom Moonu žádný kontinenty nejsou, tam je to jedna velká placka, takže vždycky se trefím na ten správnej, ale to mě asi moc nepomůže, když budu na druhé straně planety. Takže já se to pokusím nějak natrénovat, no, nebudu to okecávat, tady zahodíme tady motory. Tak, pěkný. Já to ještě teda zkontroluji tady, jestli nám má všechno, co potřebujeme. Jo, jasně, v pohodě, v pohodě. Malinko se takhle... Zdálíme se od těch trosek, aby docela nerad, aby to nás šťouchlo nějakým způsobem. Rovnou to rozpojíme ještě jednou. Tak. Takhle a hnedka teda spácháme první. Teď už dáme teda s manévrem a první dáme kterou? Třeba tu zelenou. Tak jo. Takže si naplánujeme ten nějaký orbitální manévr. Co je? Jak warp here? Nechci warp here. A chci manévr here. No. Já bych musel klikat taky na manévr, že jo. Tak. Teďka tady, jak to tady, musíme si to klet. On se docela blbě trefuje, tam jediný, co vždycky pomůže, je také si prostě vyrovnat úplně tu orbitu, že aby to bylo ideálně rovně. Tak, ať to takhle vytáhnout a měl by se být přímo víceméně na tom místě, kam potřebujeme. Teďka ještě s kontrolem třeba ze zhora, on to samozřejmě křiví jako blázen, jo, ale ta vzdálenost by měla být dobrá. Tak, když to narovnáme, ale tak to je docela v pohodě. To zmizelo. To super, no, tak uděláme znovu. Manévr here, tak. Tak to trošku natáhneme. Jo, takhle to bude dobrý. Tak. Jo, to je trochu moc, klidně to můžeme dát maličko zpátky. Takhle to vypadá docela dobře. Jo, takhle to vypadá v pohodě. Takže my si teda dáme si mapu. Máme a warpneme se, ale až potom co tady nastavíme. Máme jeden zkušební krátký zážeh. On tady vždycky hlásí nějaký nesmysl, jako 6 minut zážeh, to je docela jako celá divný, to asi nebude přesně úplně ono. Takže si počkáme trošku. Se radši podívám, jestli u nás nelítá nějaký bordel vesmírnej. Bych docela nerad se tady s ničím srazil, když tady asi nic není. 90 km, hele, satelit. Oho, jsme kousek od nich, ale to je dobrý. Tím se nesrazíme. Tak, kolik minuta? Tak to tady pěkně vyrovnáme, ale ten zkušební zážeh teda na maximum, ale už to jsou jenom 2 minuty. Minuta 30 už to ukazuje, no. No, a nakonec to ukazuje 29 vteřin, že máme dávat zážeh. To je takový trochu nevychytaný. Měli nějak ještě vyladit trošičku, aby to ukazovalo ty správný. On to asi počítá nějak s nějakým jiným motorem, nebo já nevím co. Ale prostě vždycky je potřeba udělat takový nějaký kontrolní malý zážeh, aby se vám to srovnalo. Jo, abyste si neplánovali zážeh, že jo, na 10 minut a pak to nebylo 10 vteřin nebo obráceně. To je docela potom problém. Byste mohli skončit tak někde úplně v nějakých jiných místech, než potřebujete. Tak, dáme to nějakých 30, tak 15 vteřin. Přepneme se na mapu a jdeme na to zážeh. Ale nemusíme sledovat ty tečky, jo, o tom musíme teda směrem dolů kroužit, dobrý. Kolik máme paliva vůbec? Máme 100 paliva. Celý bylo 90 a no to je v pohodě, to nám by stačí úplně krásně. Kdyby měl být problém. Tak 200, 150, 100, 50, tak. A dáme to pomaličku, to nepřetáhneme zbytečně. Tak, dobrý. Já myslím, že takhle to je úplně docela. Tak to je v pohodě, jo, to bude. Tak to dáme pryč a naplánujeme si teda druhý manévr. Teď musíme celý teda, musíme to teda sklopit jakoby tuhle tu část dolů, že aby jsme pokračovali takhle tímhle tím směrem jakoby dolů. Takže takhle. Jo, tak. To trochu nějak ještě. A to je to otáčení takový docela divný, tam prostě ty, co to je tady. Tak, co mi to tady vyskočilo za manévr další, co to je, to nechci. Chci akorát jeden, tak radši dáme znova, ty neplánujeme nějaký nesmysl úplný. Takže trochu to natáhneme a trochu to sklopíme, tak. Tak, zkrátit to je moc, hele, už to máme skoro přesně tak. Ještě kapku to otočíme. Takhle, jo, to vypadá dobře. Jo, myslím, že to je dobrý, malinko to teda ještě tady kousek posuneme tímhle tím směrem.
Ať se tam trošku srovná, jo, a tady to srovnáme ještě takhle. Obráceně ne. A potřebujeme to srovnat, že jo, takhle. Aby to bylo rovněž, tak, to je ono, tohle to potřebujeme. Ještě trochu zvětšíme, tak zpátky. Jo, myslím, že tohle vypadá docela slušně, to by mohlo být dobrý, to by nám mohlo i sežrat. Ono to nemusí být úplně přesně, ale aspoň přibližně by to přesně být mohlo, že jo. A pak to ještě tak upravíme, tady tenhle ten bod nám sedí, pak podle toho ještě tak upravíme tu druhou stranu. Jo, nejdřív se teda natočit, takhle ve směru manévru, ať jsme připraveni na všechno. Co tady máme? Materiál tady, super. A akorát, že mi to musíme tak maximálně odeslat pryč a získáme z toho jenom 13 bodů, no, protože mi to nemáme, že jak vyzvednu, to nevadí. Transmit data, jasně. Jsme se anténka. Kamera, tak trošku to otočím, ať to k něčemu vypadá. Odesláno 100%, super. Co tohle to dělá, to něco, Mystery Goo? Nic, tak to si resetuj. A tady byl ještě někde nadspaný ten teploměr, že jo, tady. Teplota, to taky nikoho nezajímá, už nevadí. No, aspoň to jsme získali. Jo, jinak teda, když takhle stavíte tu raketu, tak si na to tady dávajte pozor, moc to nenapojujte nějaký ty držáky, že ono pak, když se vám to otevře, tak vám je to normálně urazí. Už se mi taky párkrát povedlo. Jako nic moc to není, když to máte na přechycený boční rakety a jdete si studovat materiál a ono vám to urve motory, jo. To je jako nic moc opravdu. Jsou i lepší způsoby, jak se sejmout tady v této hře, než takhle nějak podivně. Tak, zážeh jenom 12 vteřin, dobrý, radši to testneme. Ale vedle 12.54, se to kecalo. Tak, dáme to teda na 30. Stop, stop, zážeh naplno, občas se kecala znova, jo, dobrý. Kolik máme paliva, no úplně krásně, to je dobrý, stačí všechno. Tak, upravíme to, co nám tady moc nevzdaluje. Jak to vypadá? Tak, ještě kousek. Tak, já myslím, že tohle by mohlo spolknout, to vypadá docela dobře. Tak se přiznej, anebo to budeme muset upravovat ještě nějak. A vypadá, přece jenom to bude chtít malinko asi. Ne, dobrý, hele, sežral nám to. Co máme ty 4 vědecký body, to nás nevytrhne a 90 tisíc, super. Tak, dobrý, se to uložíme pěkně. Kick save, a tady je ten druhý satelit. Pak ho máme schovaný, tady je zašitý kluk jeden, pojď. Třeba hodit se na satelit další. Tady ještě jeden obdobný manévr, ale trochu jinak. Tak no, pak to bude chtít ještě nějaký ty pořádný kde oddělovače, aby na to nezůstávaly tyhle ty neřádstva okolo, ale jako on to vypadá docela zajímavě. Jako nějaký vesmírný sud. Podivnej, jo. Co tohle to? Mystery Goo. Mystery Goo, na nic. Teplota. Teplota, na nic. A materiál. Na nic. No nic. Takže co, my teďka potřebujeme tímhletím směrem, jasně, tak to dáme třeba odsud, to je to více úplně jedno, z který strany tam poletíme, hlavně, když poletíme to správné místo, jsem trošku přestřelil, to by jsme skončili někde úplně jinde. Tak, zase hra pěkně, tak, teď se to bude krásně drefovat, ideálně, a periapsis, ať nám to bude třeba periapsis, to je jedno. Počkej, chyt se, no tak protože vždycky blbý tam trefí pak to kolečko, když mi překážejí ty věci. Takhle třeba, no, jsem to posunul se až moc. Jo, taky dále myš, to máme citlivější. Jo, myslím, takhle nějak to je úplně v pohodě, takhle to je dobrý. Tak, zmizela mi navigační gula. Takhle, jak dlouho je 13 minut zážeh, říkám, to asi neukazuje vůbec nic, tak trošku nabustuje motor, ale 42. Jenom to 56, 40 vteřin, no nic, přesnější to asi nebude. Parkni se tam. Tak, no, sice to netrvne, získáme žádný vědecký body, ale nahrabeme pár peněz, což je docela potřeba. Takže budeme mít potom pořádný finance na nějaký vylepšení rakety. A já myslím, že jako to pak nějakou tu normální misi s tím, že tady jenom přistaneme na nějakým jednom bodě, tak by se měli zvládnout, to by neměl být problém.
Tak zážeh za 30 vteřin, takže si počkáme. Nebo zážeh 30 vteřin, tak nějaký 30, to je málo ještě. No, řekněme 15, jdeme na to. No, tady to nemusí být úplně přesně, to zase není takový problém, jenom sledovat to palivo, teda pro jistotu, když on to bude. Tohle ten manévr bude ještě vlastně jednodušší než tady ten, jo, tady vlastně jenom doletíme semhle a zažehneme motor, tady bylo ještě nějaký natáčení a kdo ví co všechno. Tam to bylo trošku náročnější na to palivo, ale já myslím, že nic strašného. Tady ta jedna nádrž na to měla vždycky úplně v pohodě stačit bez problému. Jo, hlavně tam nedávejte takový ty malý nádrže jako já, to se mi taky kolikrát povedlo a pak jsem koukal na ten manévr jako blázen, co to po mně vlastně chce. Jo, že to zjistíte, že máte toho paliva hrozně málo v každém případě, ale to co to je, nechci takhle. Chci trošku tady zážeh s tím směrem, tak to už lepší, jo. No, to je úplně mimo, ale na správném místě. Takhle, máme manévr tady a tady vlastně vyšíme tah, máme to hotový. Upravíme trošku tu pozici, tak. Takhle. Já to jim mohlo být ono. Tahle, to úplně přesně. Tak pěkně. Jo, to je přesně manévr. Je to správný směrem, doufám. Jo, dobrý. Tak, já se na to nejdřív natočíme. Pro všechny případy, jeden nikdy neví. A barkneme se semhle. Se by to mohlo však zahlásit nějaký vědecký průzkum, ale pán, že asi z toho nic nebude. Tentokrát žádný vědecký hokus pokusy nebudou, hle, zase to ukazuje 30, no a 9 vteřin, ale je to 30, no, nevadí. Tak, dáme nějakých 15, teď to máme pěkně na půlku. Tak, sup, a jdeme na to. No, teď nás bude spousta paliva. Pomaličku, ať to máme přesně. Tak. A jestli jsou třeba vidět nějaké odchylky od té původní, ale to myslím, že to je skoro úplně přesně. Tak, jasně splněno. Tak, 82 tisíc, ale za to už nemáme žádný, koukám, vědecký body, za to máme akorát reputaci. A nás moc nevytrhne. Akorát tam lítají teda satelity, který ta bohužel nic ještě nedělají. Tady nám lítá nějaký kosmonaut na záchranu. Jo, ale to je prázdný, tam nikdo není. Tak jo, no. Nevadí. Jdeme zpátky do našeho centra. Mrkneme se, kolik čeho máme, kolik jsme to z toho získali. 35, no. To je jako žádná slava, ale máme 800 tisíc, skoro 900, takže to je super. Tady můžeme vylepšit, že to má větší váhu. To asi, já to asi nechám až potom, to je 840, nelimitovaný to. To 255 částí, tolika prostě nepoužijeme. A za 35 se nenaučíme už vůbec nic, že on to je minimum 90 všechno. No uvidí, prostě on dokud to půjde, tak prostě budeme rád spolu. Já potom se tam udělám nějaký mise za kameru, aby jsme nahrabali vědecký body. Ale já myslím, že teďka vlastně nebude tolik potřeba. Takže jo, necháme to takhle. A já se vám teda loučím a uvidíme se zase někdy u dalšího dílu, takže zatím ahoj.